Další týden a další blikanec Tomáše Řepky je tady. Tentokrát přivítám jednoho ze svých nejlepších kamarádů, skvělého brankáře a mýho dlouholetého parťáka a Spartana Jardu Blaška. Bývalý fotbalový brankář a fotbalová legenda. Třikrát vítěz českého poháru. Sedmkrát mistr ligy, člen klubu ligových brankářů, marketingový ředitel futsalového klubu AC Sparta Praha, majitel nejvíce vychytaných nul v historii české ligy, člověk, který toho o mě ví hodně a ke kterému mám doživotní pouto, Jaromír Blažek. Jardo, ahoj. Čau. Čau, kamaráde. Prosím tě, teďka skončilo mistrovství světa. Jak ho hodnotíš a kdo tě nadchl svýma výkonama a kdo tě zklamal naopak? Tak já jsem byl před mistrovství světa na nějakým pořadu ve sportu a říkal jsem, že se docela těším na Francii, že jsou to mladí vlčáci, ještě budou mít chuť a budou chtít něco dokázat. Takže to jsem to docela trefil. A kdo mě zklamal, určitě moji Němci, no. Já se ti přiznám, já měl taky favorita Německo a vypadli nám ze skupiny. No jo, to nedá nic dělat, no. Předpokládám, že jsi koukal na finále. Přijel jsem 10 minut po začátku. Po začátku. Vlastně od Cigiho, ze zápasu, že jsem to stihnul jen tak. Naštěstí jsem o nic nepřišel, že jsem si stačil vsadit. 6 gólů, co tomu říkáš? No pecka, jako to muselo lidi bavit a já si myslím, že je dobře, že to takhle dopadlo, to finále, že hrálo Chorvatsko s Francií, že prostě si to dali na férovku, nic neřešili a prostě šli si to užít a já si myslím, že si to užili i ty lidi. A dokážeš si představit, kdyby hrálo finále Argentina-Brazílie? No, to jako představit si to dokážu. Dovedu si to představit, ale nevím, jestli by se na to dalo úplně koukat. No. Asi ne, to by byla 20 jako, milion hrávek. No tak, bylo by to asi víc taktičtější. Jardo, máme spolu strašně blízko. Pamatuješ si, od kdy se datuje naše první setkání? Já si myslím, že já ho vím. Ale já ti to fakt jako neřeknu přesně, jo. Ale já si myslím, že my jsme se potkávali už někde od žáků, od dorostu prostě. Ty jsi byl v Ostravě, že jo? A já si myslím, že někdy v tomhletom období jsme se viděli. A víš, na co si vzpomínám? My jsme byli jednou s nároďákem, já myslím, že to byla 18 nebo 19. A to jsem začínal koketovat s cigárama. A ty jsi měl GPS-ka černý, pamatuješ? Počkej, nebyla to nějaká Francie nebo něco takového? Je to možný, byl to nějaký to, ve Španělsku Burgosu nebo někde to bylo? No bylo to někde, já si dokonce myslím, že to byla Francie, že, jestli to nebyl ten turnaj. A tam jsem začal koketovat, přesně, ano, je to možný, a ty si na mě vytáhl černý GPS. A já si říkám, Ježíš Maria, no tak já si teda dám, a bylo mi z toho, nebylo mi z toho dobře, protože byli hodně silný, takže... Ty tak já tě naučil kouřit. Ty jsi mě prakticky, teď jsem to chtěl, ty jsi mě naučil kouřit, ale takže ne. Ti děkuju. Sparta už druhý rok má špatný přípravný období. Navíc teďka generálka jim absolutně nevyšla. Myslíš si, že to má nějaký vliv na ten průběh té sezony? Ty to určitě zvíš a znáš, že v tom přípravném období, že ani tak nejde o to, jak to mužstvo hraje nebo jaký má výsledky, ale jde hlavně o to, jak jsou ty hráči připravení, jak se to všechno vyladí, jak fyzicky, tak herně. Samozřejmě já vždycky říkám, já budu koukat na to, jak budou hrát soutěži. Samozřejmě. A že jim nevyšla generálka, zažil jsem jich taky spoustu, který nebyly úplně ideální. Spartianský fanoušek je strašně náročný, tudíž tam není prostor na nějaký čekání. Říkám, my to víme my dva moc dobře, jak to je. A prostě Sparta není na to, aby se čekalo a třeba někdy to přijde. Tam to musí přijít, jo. Ne? Jardo, konec kariéry, jaký byl pro tebe přechod do civilního života? Co teďka děláš? Tak ty sám víš, my jsme skončili třeba na Spartě tak nějak podobně. Plus minus stejně, ano. A ještě se nám podařilo oběma, mě trošku díl, to by trošku kratší dobu, si jakoby tu kariéru prodloužit. Ano. Já jsem ještě byl potom 4 roky v Jihlavě, kde jsem asi 2,5 roku ještě chytal a pak už jsem byl trenér. Vlastně to, že ten konec byl takovej nějaký, jako ten přechod nebyl tak drastický z toho, že člověk jako jeden den přestane hrát fotbal a druhý den sedí doma a řekne, co bude dělat. Jo. Takže to nebylo, protože já jsem vlastně si dělal trenérské licence. Prostě chtěl jsem
Chtěl jsem, když to zjednoduším, nechtěl jsem sedět doma na prdeli a čekat, co bude. Teďkonc vlastně v tom projektu té futsalové Sparty už působím asi rok. Teďkonc možná, nebo ne možná, z největší pravděpodobností začnu teďkonc příští týden, nebo možná už tenhle týden. Dostal jsem nabídku od Bohemky dělat brankaře mladý od 12 do 19. A je to, co by tě bavilo, nebo spíš jako... Já chci dělat to, co umím. Jo, já nechci dělat něco, čemu nerozumím, jo. Trenér hlavní, jako hlavní trenér určitě být nechci. Tomu rozumím, já myslel to spíš jako, že není pro tebe lepší trénovat jakoby chlapy, golmany. Já jsem chlapy trénoval a třeba ty děti ještě, nebo ne děti, ale ty mladiství, tak ještě jako se mi to nezadařilo. My dva jsme měli velký spory, viď, i na hřišti. Ale dokázal jsem tě vyřvat a ty mě, že jo? A ty jsi byl, promiň, ty jsi byl jeden z mála, který mi to dokázal jakoby mi oponovat. Který mi dokázal oponovat. Tak jako už jsme byli velký kluci, si myslím, jako jsme tak nějak podobně starý. Takže... Pamatuji si na nějaký zápas, kde to bylo opravdu ostrý. Já si teda pamatuju. Co se týče pamatováka, já říkám vždycky, kdyby po mně chcete věci, já nevím, co jsem měl včera k obědu. ale jako nespomínám si, ale vím, že jsme na sebe řvali i z 10 cm. Já jsem řval píp, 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 ano, ty píp, píp, ano. Píp. A já dokonce vím, kde to bylo. A pro mě to jsou zásadní momenty v mý kariéře fotbalový a já si tyhle věci pamatuju. A dokonce se do téhle hádky ještě připlet Zápotočný a bylo to na Slovácku. Tam jsme vyhráli 2-0. Aha. A byl to dlouhý míč a já jsem šel do balonu, já jsem si nezavolal a mezi náma byl střed a pak to nějak se dokutálo, ty jsi zaspal. Jo, jo, jo. A tam jsme do sebe všichni tři vyjeli. No. A to snad bylo i v televizi. Ale víš co? Já se na to pamatuju. To teďkonc, já nevím, jestli to teďkonc vidíš někde moc nebo to, ale my jsme se dokázali se hodně prostě na nadaci. Skončil zápas a prostě detaily už neříkej pak, co probíhalo, co bylo po zápase. Tak myslíš, že po zápase to... jsme si dali pivo a cigáro nebo jo, a v klidu. Jo. Jako to by měli si všichni zapamatovat tohleto, že co je na hřišti, zůstává na hřišti. A... Přesně tak. A hlavně, co je v kabině, by mělo zůstat. Tak, a co je v kabině, by mělo zůstat. No, tak to se vždycky nějaká dobrá duše najde, která něco, když pustila. Je potřeba, pustila. Tak, přesně tak. Jardo, v tvý kariéře, řekni mi moment, zásadní okamžik, který ti změnil možná fotbalový život, možná civilní život. Vzpomínáš na nějaký? Je vůbec nějaký? No tak když to vezmu v nějaký posloupnosti, tak první okamžik byl, že jsem měl v podstatě tátu, jakýho jsem měl, který mě všechno tohle to naučil, co se týče brankářského řemesla. To byl první zásadní okamžik. Druhý zásadní okamžik pro mě byl trenér Petržela, ano, který si mě jak ve Slávii vzal do Ačka, tak potom, když trénoval Bohemku, tak když jsem utíkal ze Slávie, že už jsem tam nechtěl být, tak jsem vlastně šel do Bohemky, si mě vzal. No a díky němu si myslím, že jsem skončil ve Spartě, že prostě za 3 roky v Bohemce jsem odvedl práci a všimla si toho Sparta. A to bylo, dá se říct, pro mě to úplně top nej, což bohužel už třeba spousta kluků to teďko takhle nemá. Jo. Já si přesně pamatuju na to, jak jsem měl telefon a volal mi, myslím, že Pelta. Ti volal Pelta? No. Čurák, a co chtěl? Nebo Paska mi to říkal a říká, hele, do Sparty. A já říkám, ty vole. No a chtělo se tě nebo se tě nechtělo? Okamžitě. No, to jasně. Prostě víc není. No víc není. No. Teda se omlouvám všem slávistům a ostravákům. No to se jim neomlouvej, slávistům prostě, se nemůžeš omlouvat. Protože prostě to tak je. To je nejvíc. Jako pro mě to bylo nejvíc. Blážo, v mým pořadu se nesmíš omlouvat slávistům, to no nejde. Tak, jako, tak to nejde. Ale já vždycky říkám, dobrý slávisti, jako jeden bez druhého bychom nebyli. To je pravda. Ale to je taky pravda. Čeho je moc, to je příliš. Tak, napravil jsi to dobře, pořád. Jardo, kdo je podle tebe nejpřeceňovanější hráč České ligy? Těžká otázka. No hele, když to vezmu z toho pohledu... Asi zabrousíme do Sparty. Tak, když to vezmu z toho pohledu, co přišlo do Sparty loni a no vlastně loni, to co přišlo v zimě, ještě jakž takž jako prošlo. Ale to, co přišlo v létě loni, tak prostě tam bys napočítal hodně hráčů. Dej mi jedno jméno. Já nevím. Ten Jankto, Benheim, Kaja. Tady, Kaja, ten tady ještě je, ale jako je tady, no samozřejmě, no. Když to budeme měřit měřítkem toho, jak jsou oceněni finančně, tak jsou prostě přeceněni. Tak, jo. Tak.
otázku, kterou dávám každému hostu v Blikanci. Co ti na mě, Jardo, nejvíc vadilo? Je to asi hodně, viď? Ne, právě že ne, jako, víš co? No, doma je to rozbal. Ne, ale víš co? Není jako, nic? Já, jako, mě třeba, mě vadí. Teď mě vadí. Ne, teď. Ne, co vadilo? Co vadilo? Já se vrátíme k tomu, co není, to není jako, mě na tobě v podstatě, když jsme byli na hřišti, tak mě nic nevadilo, když jsme spolu byli na pivu, tak mě nic nevadilo, jo. Ty jsi byl dost upřímnej, takže jako v pohodě, to já mám rád, takový lidi. Akorát mě prostě mrzí, ty vole, že neděláš něco u toho fotbalu, no. A to řeknu, mě vadí. Já vím, a to ti vadí teď? To, no, tak už další dobu. No, a co ti vadí teď? Já si myslím, že jsme spolu, nevím, kolik to bylo let zpátky, když jsem byl u tebe doma, když jsme seděli dole, ano. Asi, já nevím, 2 hodiny, nebo možná i 3. Ano. A bavili jsme se o tom, já jsem ti říkal, ty vole, pojď něco dělat, ne. Rád bych se zapojil do fotbalu, rád bych pro ten fotbal chtěl něco dělat, ale Bohužel momentálně si myslím, že není doba. Já to, víš co, já myslím spíš tak, jako v té době jsem to, když jsme se o tom bavili, byla nějaká situace, bylo něco, to já jsem to myslel tak, abys prostě zvednul prdel. Jasně. A abych začal a šel prostě, pojď, říkám, já jsem ti říkal, říkám, já si jdu dělat tuhle licenci, tohle, říkám, pojď to, a jestli si pamatuješ, že jsem ti jednou říkal, jednou jsem ti to domlouval, že jsi potřeba Bčko, nebo něco. Ano. Říkám, tak to mě jediný teďko vadí, no. Jardo, díky moc, že jsi byl mým hostem v Hard Rock Café a vůbec děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Já jsem přišel rád a doufám, že to bude fajn všechno. Děkuji.